Thank you Tak tedy dobrý večer, dámy a pánové. Máme tady nedělní, teda převážně nedělní, tematické vysílání číslo 168. Nad jeho tématem jsem tady bádal řekněme dva týdny přibližně, poté, co jsem od jednoho jistého nejmenovaného moderátora slyšel, no měl prostě řeči o Marešovinách a že zas nic neříká, co dělá. I zželelo se mi milého moderátora a rozhodl jsem se podívat na to, co jsem vám tady naposledy vyslepičil k případu, Zlata v nízozemském Omerenu. Zjistil jsem, že naposledy jsem o tom vysílal, když jsem ještě o jeho hlavním hrdinovi věděl kulový. Takže dneska vám prozradím, v jaké fázi je pátrání teď. Ještě to není zcela hotové a bude to taky chtít zvednout zadek a opustit naše hranice. Takže ještě to, ještě to úplně není. Ale každopádně troufám si tvrdit, že došlo k několika důležitým průlomům, protože ten hlavní rošťák je nám velmi dobře znám. Víme, kdo to je a co má taky na svědomí. Teda ne všechno, samozřejmě není to hotové, ale pojďme se na to podívat. To téma sloume nizozemském už rok. Stalo se to nejprve, tedy v úterý 3. ledna 2023. Tehdy oslavil Národní archiv v Hágu každodenní den otevřených dveří uspořádal a při té příležitosti se v Nizozemsku odtajňují materiály. Maximální lhůta, po které smí být materiály tajné, je 75 let. No, a tehdy uveřejnili, odtajnili mapu, podle které se vlastně u vesničky Omeren má nacházet zlatý poklad, a podle které vlastně se hledal neúspěšně po válce. Má jít o čtyři bedny na rozbušky a jsou zaplněné mincemi, hodinkami, šperky, diamanty a dalšími drahokami. Poklad měli schovat, měla ho schovat šestice vojáků Wehrmachtu, my už teď víme, že Luftwaffe, po rozbombardování trezorů Rotterdamše Bank v Arnhemu což teda byla budova na ulici Velprfek. Well Už jsem ji nenašel, teda bylo to takovýto klasický hledání přes Street View. Co se mělo stát v rámci operace Market Garden? Proběhlo bombardování Arnhemu a banka údajně dostala zásah. No a jak dostala zásah, tak bylo možné dostat se do trezoru a údajně snad právě vojáci to pozbírali na ulici, nebyli nějak jako, že by loupili, ale schovali si to, protože věděli, že když se dostanou do zajetí, tak by, jim, tak by ten poklad přišli, schovali si to, zakopali to. V roce 1945 měl hodnotu 2 až 3 miliony nizozemských guldenů ten poklad. V dnešních penězích to odpovídá necelé půl miliardě. My si to připomenout dál. Ano, tohle je přímo ten plánek, který způsobil obrovskou vlnu kopání a hledání, která vlastně po celé jaro za, řekněme, zaplavila celý ten, celé to okolí omerenu, přestože mapka hovoří poměrně jasně, to místo se dá do dneška najít, byť teda ty stromy už tam nejsou, tak... Nadšenci rozkopali celý omeren. Dá se říct, že vlastně od 3. ledna to začalo. Bývalý starosta omerenu, Klaas Tamers, prosím tedy nejenom omerenu, oni maj, ono jich je výrazně víc než nás, ale obcí mají výrazně míň, což teda my jsme takový unikát. Ten, ten uvedl. Dokonce jsem v křoví vedle našeho domu potkal anglického novináře, který začal sám kopat. V tomto ohledu je to blázinec. Jak už víme, respektive asi víte z mých předcházejících vysílání, tak tuhle tu mapku údajně vytvořil německý voják jménem Helmut Zondr. A měl to být jeden z těch, který to tam schovali. Pojďme se podívat na několik loňských fotografií z Omerenu. 6. ledna tahle informace pronikla do agentury Reuters, tudíž tam začali kopat nejenom Nizozemci, ale hledači pokladů z celé Evropy. Jediný poklad, který se tam objevil, jsem objevil já. Ale k tomu se ještě dostaneme dnes se s vámi podělím, o co všechno jsme tady já s kolegy našli. Takže od 7. se tam teda. Snad v největších dobách největší slávy, největší slávy tam přibývaly stovky jam za, za 24 hodin. A bylo to, teda docela, bylo to teda docela, jako drsný. Nakonec to tam hledali dokonce jako i oficiálně. Mně teda neřekli, kdy to bude, s tím, že se to nesmějí dozvědět novináři, tak samozřejmě docílilo se toho, že novináři se to, nizozemský se to stejně dozvěděli a já jsem tam u toho nebyl. No, dopadlo to tak, jak to dopadnout muselo. Navíc v okolí Omerenu není povoleno pracovat s detektorem, tak se tam, já myslím, že to tam hodně vybralo na pokutách. Ovšem pojďme teda k tomu, kdo to schoval. Tohle je jednotka výsadkářů eh, Luftwaffe a eh, z nich šest to tam eh, schovalo. Tři z nich, seržant Brauer, svobodník Bíbrt, a desátník Graf se nedožili konce války. Naživu na konci války byli právě Van de Water, Eduard Kastl a Helmut Zondr, který to v roce 1946 prozradil. Několikrát tam byli hledat nizozemci, dokonce se tam potkali s americkými spravodajskými důstojníkama. Nenašli nic. Zondr podezíral Kastla. Kastl to je ten muž s zavřenými, zavřenýma očima, jak je nad ním napsáno Kastl. Kastel psáno. Což je jedna taková docela zajímavá a důležitá okolnost. Tady ho máme. Co si o Kastlovi, Eduardu Kastelovi, co si zapsalo nizozemské ministerstvo války. A tady to začalo být zajímavý pro mě, protože údajně se narodil 11. listopadu 1915 bydliště Ludic 323 Udenland, což tedy jsou Žlutice 323 okres Karlovy Vary. Informace Oberfeld Weibel kastel, byl 16. října 1945 převezen do nemocnice v Staxlu a odtamtud pravděpodobně poslán, propuštěn do Německa. Já jsem si tady vyjel i co o něm vypověděl ten Helmut Zonder, který tvrdí, myslím, že Kastel zůstal v Německu, protože byl dezertérem z české armády, míněno asi československé, a proto se nemohl vrátit do východní zóny. Po skončení války nastoupil do odminovací služby v Bergenu, Del Heldru a Rermondu. Původně sloužil u stejného výsadkového praporu jako já, Fam de Water, to je ten třetí, byl cizinec, vlastně jsem si myslel, že je lucemburčan, je také možné, že byl belgičan. Trvám na svém tvrzení, že zmínění muži kopali konkrétně u třetí, Topolu od mého stanoviště a na straně silnice, nikoli přes příkop nebo v sadu. Část odminovací služby, ke které byl kastel přidělen, byla vyřazena buď ve Uprtálu nebo v Minstru. Ta zmínka o tom, že teda z Ludic, to mě, docela, to mě docela zaujalo, ještě tím, že je z toho, že tam ten poklad schoval a evidentně taky vybrapčil. Jeden z těch tří to musel vybrapčit, protože skutečně, když se tam hledalo, tak se nic nenašlo. Z to asi nebyl, zbývá nám ten fan de Water a zbývá nám Edward Castle. Já jsem samozřejmě zahájil pátrání, zjistil jsem v okresním archivu v Karlových Varech, že na čísle popisném 300 byl přihlášen pouze Alois Jesl. Žádný, žádný kastl. Zároveň kastl a kastel se ve žluticích samotných nevyskytoval, ale vyskytoval se v Hradské. Hradská, dnes Hradský dvůr, což je takových pár baráků, dneska už ani nevím, jestli je to obydlený, zatím jsem se tam úplně nevydával. Moje hypotéza zněla, že Kastl ze Žlutic, nebo ze Žluticka spíš, skutečně pocházel, protože pokud tedy měl něco takového na světě, a skrýval svoji totožnost, tak si změnil jméno, změnil se datum narození, ale nezměnil oblast, o které tvrdil, odkud je, protože kdyby potkal někoho jiného z dané oblasti, tak by se mohl prozradit tím, že o ní vlastně nic moc neví. Takže. To byla moje hypotéza. A teď pojďme k tomu. Tady jsem vás nechal někdy loni v květnu, myslím, kdy jsem se tady o tom zmiňoval naposledy. Tak, já jsem hledal ve vojenských archivech v Praze nic. V Bratislavě nic, tam mě poslali někam do Trnavy, zase nic. No až nakonec přišla odpověď z vojenského historického archivu v Bratislavě, odkud jsem původně měl odpověď, jakože bohužel nemáme ho, což mě teda začalo hníst. Ale při nějakém dalším hledání, asi se jich někdo ptal na něco podobného, našli Eduarda Kastla, který se teda nepíše Kastel, ale Kastl takže se potvrdila moje hypotéza se změnou jména. Nenarodil se 11. 11. ale 10. 11. 1915. Takže zase je to věc jako oba tohleto zametání stop, vlastně oba případy, je to velmi chytře vymyšleno, protože ten protagonista může říct, co, ale to se tady blbě napsali, to se tady někdo přepsal o den nebo o písmeno. Co tedy víme? Narodil se 10.11.1915 v obci Rybáře, což je dneska součást Karlových varů. Zároveň domovská příslušnost v době, kdy byl vlastně brán do Československé armády, byl kračín ne přímo žlutice, ale kračín. Jeho otec se jmenoval Jan Kastl, římský katolík a tak dále a tak dále. Zároveň víme, že tedy do armády byl tedy odveden v roce 1937, nastoupil 1. října 1937. Zároveň víme, že v květnu 1939 byl vyřazen právě kvůli tomu, D39, pardon, byl vyřazen právě kvůli tomu, že okolí Žlutic se stalo součástí Třetí říše bylo odstoupeno. Takže tohle víme o jeho, o průběhu jeho vojenské kariéry v Československé armádě. Ono o něm víme ještě o něco trošičku víc, ono ten kmenový list obsahuje i teda zase, pot, zase potvrzení, teda ano, nastoupil k šestýmu ženýmu pluku, narodil se tedy desátého, ne jedenáctého, jedenáctým bydlel v Kračíně. Po prvním vojenském výcviku mu, mu napsali, že je veselý, chápavý, méně snaživý, ukázněný a dosti energický. Na konci ovšem prezenční povinnosti, když ho, když ho propouštili, tak už to jeho hodnocení nebylo tak, tak příznivé, protože jsme se dozvěděli o něm, že je drzý, odmlouvavý, chápavý, Méně samostatný, pořádný a pracovitý. Tak to je charakteristika kastla. Když jsme měli datum narození, tak se našel hledač, který je šikovnější v hledání v matrikách. Jmenuje se Lukáš Hubert, já bych mu, ho, já, já bych mu za, za, za něj za, za kastla chtěl poděkovat, protože možná bych se na to na, jako, na, tomu dostal ale. Troufám si tvrdit, že by mi to trvalo díl a hlavně měl jsem taky jinou práci a tohle je první velká pomoc. Takže eh, Lukáš našel eh, záznam z matriky o jeho narození. Takže narodil se tedy 10. 14. října 1915, byl pokřtěn. Jeho otec se jmenoval Johan Kastl, narozen 30. 1. 1880 v Kračíně u Žlutic. Dědeček z otcovy strany Wenzelkastl Chalupář z Kračína, babička z otcovy strany Antonie Honaurová z Radotína u Žlutic. Jeho matka, míněno tedy Edova, Berta narozená Rozená Neumanová, 13.11.1881, dědeček z matčiny strany Petr Neumann, babička z matčiny strany Franciska Rozená Echtner. Oba skobily, což na první pohled není úplně jasné, kde je, ještě se k tomu vrátíme. Ono ty matriční záznamy, které našel Lukáš Hubert, jsou totiž dva. Druhý je záznam o jeho svatbě. On se oženil v Karlových Varech. 1. března 1941. Tehdy bydlel Žlutice 201, což je vlastně jediná adresa ve Žluticích, která do dneška existuje a je to hned u nádraží. Takže vzal si Adelheid, rozenou škop, která pocházela z Čichalova. Prosím, jenom tady taková drobnost. Svatba byla 1. března 1941 v Karlových Varech. Ovšem, už 3. května 1940 se této dvojici narodila Ingrid Herda. Narodila se v Karlových Varech, jak vidno z toho druhého obrázku. Takže Ingrid Herda byla taková zpočátku nemanželská, tehdy se na to dost, dost hledělo a o něčem to o vypovídá, ještě se k tomu vrátíme. Druhá dcera už se narodila z dob manželství, Což tedy už tehdy bylo samozřejmě v pořádku. Ta se narodila ve žlutících a jmenovala se Helga. Bohužel tady ještě by bylo možná docela fajn, a to je zrovna ta věc, která není úplně dotažená, zjistit, kam se nám děvčata poděla, respektive kam se poděly jejich rodiny. Já jsem si říkal: Výborně, tak máme nacionále, můžu jít do papírů souvisejících s odsunem, odsunem německého obyvatelstva. Přátelé, to bylo teda peklo v archivu, protože seznamy Němců se dělali podle toho, v jakém transportu byli. Nedělali se abecedně, nedělali se podle vesnice, ale dělali se podle toho, koho naložili do jakého vagónu v, tom, v těch listech, když se podíváte na ten druhý, tak tam, tak tam kastly najdete. Já jsem prošel, no, troufám si tvrdit, mnoho tisíc stránek a Adelheid Kastlovou, ani Ingrid Herdu, ani Helgu jsem tam nenašel. Hledal jsem, troufám si tvrdit, že tam na 99% nejsou, protože když jsem to prohledával, tak o spoustě jiných kastlů jsem našel spoustu jiných informací. Tohle je třeba Josef Kastl z Bochova, který žádal o to, aby mohl vysídlit do Německa. On neš, ten evidentně nešel do toho, do toho odsunu a, a chtěl vysídlit jako antifašista. Což bylo docela důležité, protože jako antifašista si mohl ponechat nějaký ten majetek. Zároveň tedy tam jako zdůvodňuje a tak dále a tak dále. U těch materiálů se tam třeba ještě se dá najít vynětí, žádost o vynětí z odsunu žádali Walter Kastl a Erna Kastlová z tisu u blatna o vynětí. Pod tis u blatna dnes spadá Kračín. A přímo v Kračíně žádal o vynětí z odsunu Václav Kastl. Takže těch Kastlů tam bylo poměrně, poměrně dost. Ovšem, pokud jde o odsun, tak naše archivy, co se týče manželky a dětí Eduarda Kastla, o tom mlčí. Ten nejpravděpodobnější příběh, tedy, že on je, za, on je v zajetí v Nizozemsku a poté odchází do Německa a jeho žena s jeho dětmi jsou tam odsunuty, tak tenhle ten příběh se tak evidentně nestal. Já jsem si teda říkal, co teda se mohlo stát pravděpodobně byly odsunuty už v divokém odsunu a nebo se do Německa dostali, řekněme, nějakou neoficiální cestou sami, možná ještě před koncem války. Bohužel tahle ta informace se v našich archivech nedá najít. Zase to vypadalo, že najdu kulový. Jenomže v tu chvíli se objevil, kde se vzal, tu se vzal Marian Štěpka. A já bych se tady chtěl, tohle už jsme viděli, jo. On se ozval Bundesarchivu a Bundesarchiv našel vojenskou minulost Eduarda Kastla. Všimněte si, jméno v tomhletom papíru je v pořádku, datum narození ne. Já myslím, že on si tak trošičku jako docela hrál. Zjistili jsme z těch, z těch materiálů, že tedy byl rekrutován v roce 1940, vzal si tedy Adelheid v době, když měl dovolenou, Víme tedy, že měsíc pobyl v Lazaretu, zároveň tedy z toho z dalšího záznamu vyplývá, že se zúčastnil operace Merkur, což byl výsadek a vylodění na Krétě, který ze začátku těm Němcům moc nešlo, nakonec se jim to povedlo. Pojďme dále. V roce 1943 víme, že strávil dva měsíce v Lazaretu v Mnichově. Ovšem, nedochovaly se pouze německé materiály, ale dochoval se i spojenecký, uh, spojenecká americká uh, řekněme, jeho karta, ze které se dá dočíst další zajímavé podrobnosti. Poté tedy, co byl propuštěn z Československého vojska, tak byl v Kadani zverbován do, do Luftwaffe. Zároveň se o něm dozvídáme, že uměl řídit vlaky. A zase špatný datum narození, ale co je úplně nejdůležitější na tomhletom papírku, je, že tedy nejbližší, nejbližší člen jeho rodiny je Adelheid Kastl a má se k ní vrátit do Herleshausenu do ulice Ambahnhof, což... Je tedy poměrně důležitá informace o tom, kam se posunula jeho rodina. Což je docela, což je docela důležité, protože já jsem doufal, že se dostanu k materiálům vysídlenců a že se tam třeba, že se tam tuto informaci dozvím. Nedozvěděl jsem se jí tam, ale dozvěděl jsem se jí tady díky Marianu Štěpkovi v Bundesarchivu. Takže pojďme dále. Díval jsem, se, díval jsem se na mapu do Herleshausenu a to by nesměl být Eduard Kastl, Eduardem Kastlem, protože žádná ulice am Bahnhof neexistuje. Existuje pouze Bahnhofstráse a když jsem se v Herleshausenu zatím na ptal, jestli jim něco neříká rodina Kastlova, která by třeba mohla nějak zázračně být bohatá nebo tak jako spokojeně, velmi spokojeně si žít. Přeci jenom Československo nebylo... Ne bylo úplně velkorysé při odsunu sudeckých Němců, oni přicházeli většinou s holým pozadím a příběh rodiny, která přišla z Československa a byla docela bohatá, by docela vynikal. Bohužel v Herleshausenu jim jméno Kastl, Kastlová nic neříká a já se tam budu muset podívat. Taková drobná zajímavost, tohle Herleshausen je město v Hesensku, tedy v západní zóně a dole, jak vidíte ten ohyb řeky, tak to je hranice s Durinskem. Takže Herleshausen byl vlastně na samé hranici, a po těch 40 let tam byla v těsném sousedství Báhnhofstraße nejpřísněji střežená, nebo jedna z, nejpříš, jedna z nejpřísněji střežených hranic na světě mezi východním a západním Německem. Evidentně to bylo, řekněme, místo. Zase, myslím, že se tam spolu s cukly sešli. A pokud to má Kastl odpustí na svědomí, tenhle ten poklad, tak pro případ, že by se na něj přeci jenom přišlo, o tamtud musel zmizet. Takže je to, vlastně dá se říct, v tuhle tu chvíli máme první kaslovou adresu. Ale protože, řekněme, Marian Štěpka, kterému bych taky chtěl hrozně moc poděkovat, tak v té komunikaci s Bundesarchivem pokračoval a protože známe Helmuta Zondra, víme, ze kterého je města a u z těch dosavadních materiálů i víme, kdy se narodil, tak nám Bundesarchiv našel i materiály právě k Helmutu Zondrovi. Ten byl, dá se říct, o téměř 10 let mladší. A zase jsou tam informace o tom, jaká byla jeho minulost. Ano, skončil u stejné jednotky jako, jako Kastl. A všechno sedí až na jednu věc. A ta jedna věc je, prosím pěkně, Zondrova adresa já nevím, to možná bylo nakažlivý, nebo nedokážu si to jinak vysvětlit, protože Helmut Zondre je hlášen, respektive uváděn v těch materiálech z toho prosince 46, kdy to hlásil, tak je hlášen z Herrenfedlu 52 Baden-Baden. Herrenfedl skutečně existuje, ta Cesta je to vlastně, dá se říct, takové podměstečko u baden Bádenu, ale číslo 52 neexistuje. Nevím, proč mě, proč to tady říkám, že by mě to mělo nějak jako zajímat nebo překvapovat. Každopádně je to, ne, není, to, není to tak důležité, přeci jenom ten zondr je z těch tří nejméně podezřelí. Tady samozřejmě ještě se čeká, jestli zjistíme něco k tomu Fandevaterovi, protože ten byl tedy ze stejné jednotky, to skýtá jistou naději, ale neznáme jeho datum narození, takže není to ještě úplně, bude to trošičku ještě, řekněme, napínavé. Vy byste si teď mohli říct, že teda uh, Mareš se chlubí cizím peřím, protože uh, uh, vlastně sám nic nenašel. Strávil několik dní v archivech a našel úplný kulový. Ano, uh, teď jsem vám tady prezentoval práci uh, svých dvou, uh, řekněme, zpřízněných. Uh, badatelů, kteří se rozhodli mi pomoci. A já jsem jim za to vděčný, ale také bych přispěl se svojí malou, malinkatou troškou do mlína. protože jsem se samozřejmě snažil zjistit, jestli Edward Castle nám nějak nepromluvil, nezapsal se do historie, byť do té malé místní lokální historie. Přátelé, zapsal, šťastná schoda okolností. Já jsem zjistil, že když řešíte tyhle ty věci, tak to vyžaduje obrovskou urputnost, a potom taky trošku štěstí. Ale ta urputnost je první, protože jakmile nejste dost urputný, tak se na vás to štěstí vykašle. No a e, protože evidentně někdo tam nahoře má takový určitý smysl pro rovnováhu, tak po těch x hodinách e, v archivech, kdy jsem vlastně opravdu, e, já už v úvozovkách znal úplně každýho, kdo z toho Karlovarska e, byl, každý mi prošel pod rukama, kdo byl odsunutý, a to několikrát, jako v seznamech Němců, jo, důležitý říct Kastlové, ve Žluticích nebyli na seznamu Němců. Což znamená, že skutečně při tom, řekněme, oficiálním odsunu, že už byli dávno pryč. Takže v tuhle tu chvíli jsem se na mě tedy ta ště, štěstěna trošku usmála a našel jsem hlášení Zemskému Četnickému velitelství v Praze o pozoruhodném průběhu půlnočním šef Kostele ve Žluticích, tedy 24.12. respektive 2512.1934. 1934. Tou dobou bylo Kastlovi 19 let. Pojďme se podívat na to, k čemu nám tam došlo. Toto je tedy udání, prosím, tady bych e, rád e, uvedl jakou jednu zajímavost. Byla to čtveřice mladíků, z nichž jeden byl tou dobou o něco starší a byl na vojně, tudíž ten jeho případ šel do vojenského, do vojenského vyšetřování vojenskému prokurátorovi, zatímco tahle ta trojice mladších, tak Eduard Kastl, Oscar Mott a František Wittmann, tak v kombinaci tedy s tím čtvrtým jehož jméno teďka tady pokorný se snad jmenoval, ale možná to tam v těch papírech dál bude, tak nám stropili výtržnost. Všimněte si, zajímavá věc tady, Kastl bydlel žlutice číslo popisné 209, když jsme u těch adres. Číslo popisné 209 ve žluticích neexistuje. Oscar Mott číslo popisné 204, číslo popisné 204 neexistuje. František Wittmann žlutice číslo popisné 202, číslo popisné 202 neexistuje. Mám proto svoje vysvětlení, za chvilku vám ho řeknu. Ovšem, k čemu nám tam tedy došlo? Uvedení mladíci na té mši, na té půlnoční, postavili se ještě před započetím církevních obřadů u hlavního vchodu uvnitř kostela, ještě s jinými mladíky a děvčaty. Když nově příchozí procházeli kolem jmenovaných mladíků, byli těmito posměšně vítání slovy Gris God Zikonmen zíko, pit, tedy jdete pozdě. E, a podobně což počínalo již ve spola naplněném kostele buditi mezi věřícími obecné pohoršení. V tomto nepřístojném chování pokračovali kastl, mod, Wittmann a vojín pokorný i při církevních obřadech. Pobožné písně zpívali mladíci úmyslně falešně, Dále, když mluvil kněz latinsky, pronášeli jmenovaní různé posměšné poznámky a to tak hlasitě, že tím rušili přítomné věřící občany v pobožnosti a jejich poznámky byly až v předních lavicích kostela slyšeny. A pozor, dále tito mladíci brali během církevních obřadů před nimi stojící dívky kolem pasu, štípali je do sedací části těla a pronášeli k ním nemravné poznámky, takže děvčata hlasitě výskala. Tímto velice neslušným chováním a posmíváním se církevním obřadům kněze vzbudili Kastl Mot a Vitman i vojín pokorný u všech přítomných veřejné pohoršení. Ačkoliv byly napomínáni a všeobecně jejich chování odsuzováno, ve svém nepřístojném jednání dále pokračovali. No, já už tady mám omezenou kapacitu, pardon. Mám tady omezenou kapacitu, takže vám jenom řeknu, že následně svoji vinu popírali a házeli to jeden na druhýho. Zároveň je dochovaná výpověď nejenom Kastlova, ale i ostatních. Je to tedy ručo psané v Němčině. Jestli se někdo chce počíst, rád mu to pošlu, když mi, když, když mi řekne, co tam je, možná zjistíme ještě nějaké zajímavé podrobnosti. Zároveň je zaznamenáno, že za tento incident byla Kastlovi uložena pokuta 200 korun anebo tři dny vězení. Pokuta později byla přeškrtnuta. Oni totiž nezaplatil a přepsané dny vězení ze tří na dva. Byla mu tedy určena výzva, ať teda zaplatí, na tu nereagoval, tak byl povolán do vězení, na tu taky nereagoval. Nakonec, když mu přišlo poslední předvolání, že jinak tam bude odveden do vězení okresního soudu ve Žluticích, takže vlastně seděl doma. A 22. května 1935 si Eduard Kastl odseděl dva dny. Pojďme k těm adresám, jak blbě se hledají adresy. Číslo 201 bylo u nádraží a číslo, čísla 209, což je tedy Kastl, Mod 204 a Wittmann 202 měly být někde v oblasti dnešní Mlínské ulice. Všimněte si, je tam číslo 207, 208, 210 a to, co by se dalo čekat v okolí, že tam budou, tak tam nejsou. Když se ovšem podíváme na mapu z 50. let a já jsem tam nechal propsat současná, současná, nechal jsem tam propsat ta čísla popisná domů, která tam sto, stojí do dneška, tak si všimněte, že kousek vedle přes ulici je několik domů, který tam teda v těch 50. letech stály a který dneska už nemají čísla popisný. Já samozřejmě, když bych se do těch žlutic vrátil, hledal tam v nějakých starších mapách nebo, ne, nebo v katastrálních mapách a tak, tak by se tam asi dali najít, ale evidentně tedy Kastl bydlel v tom domečku, který je vlastně dneska nemá popisný číslo a ostatní jeho dva kumpánové bydleli přes ulici a dneska je tam parčík. Pojďme si ještě na závěr říct něco k místům. Tak prosím, přestože ze začátku to vypadalo tak, tak ne, neprostupně, neprůstřelně, tak Červená, červená šipka Čichalov, odtamtud pocházela Adlhajt, později Kastlová. Černá šipka je dům žlutice 323, kde tvrdil holandskému ministerstvu války, že bydlí a nebydlel. Modrá šipka, to jsou žlutice 201, tam žil, respektive tam trávil dovolenou v době, když se ženil, když dostal za války dovolenou. Dále, fialová šipka, to je kračín, to je místo, kde tedy jako chalupář žil už jeho děda, pocházel od tamtud jeho otec a on tam byl domovský příslušný za doby první republiky. Dále máme ještě Radotín, to je tedy ta oranžová šipka. Od tamtud pocházela babička z otcovy strany Antonie Honaurová. No a Hnědá šipka, to je obec Kobylé, což tedy za první republiky a dříve se jmenovalo Kobila a proto se to taky nedá najít na mapě. No a z Kobylého pocházela matka Berta Rozená Neumanová, dědeček z matčiny strany a babička z matčiny strany, Petr Neumann a franciska Rozená Echtner. Takže hezky se nám to tady... Tak jako celé uzavřelo a až na to, že nevím, co s tím Kastlem bylo dál po válce a zároveň ještě nemáme toho fande Vatra, tak už vlastně víme, co a jak a víme, že Kastl pro mine byl dost naženský. Dámy a pánové, tím končím úvodní referát a otevírám diskuzi. Tak, a jsme tady. Dámy a pánové, rád jsem vám, e, rád jsem vám e, představil průběh své práce v posledních devíti měsících. Jan Vodrážka píše, že na Google Mapách Herent Fedl 52 nalezen. Podívám se na Google Mapy, e, je pravda. E, že jsem to hledal, koukal jsem jenom na jeden. Ale samozřejmě, než se tam vydám, a já jsem loni v srpnu, když jsem byl na Frankensteinu, tak jsem od tamtu odjížděl do Kostnice a přes ten Báden-Báden jsem jel, protože na dálnici byla zácpa. Normálně Hrozný. Budu tam muset, když se tam vydám, samozřejmě provedu podrobnější rešerši, ale děkuji za upozornění, že Herem 52 Google zná. Každopádně jsou chvíle, kdy, jako ve většině případů, pokud jde o čísla popisný, tak radši spolehám na seznamácký mapy. Třeba na Slovensku je v tomhle smyslu Google úplně nepoužitelný, ale evidentně má i, i, lepší, i lepší momenty. No. Moderátor, kterého se vám zžililo, mnohokrát děkuji, náčelníku. Jak jste sám řekl, když jste urputný, tak se na vás ani náčelník nevykašle. Utěl, s... no tak tady vidíte, takhle vypadá ne, nedokončená práce. Samozřejmě já vám tady můžu třeba, já nevím, za 4, za pět měsíců, protože dokovat nebude teplo, tak tam nepojedu. zároveň chci taky vědět, že z toho, že z toho Bundesarchivu, co se týče toho Fande Vátra, nic nevypadlo, protože bych tam taky kvůli jednomu případu nerad jel dvakrát, tak samozřejmě může se stát, že vám tady za pár měsíců řeknu, že jsem nic nového nenašel, což samozřejmě Euh... non. Někdo v četu psal, že cukfírer neznamená vlak vedoucí nýbrž četař. No pozor, mě to, za, mě to zaujalo, já teda nejsem Němčinář, jo, ale zároveň mě to zaujalo v tom smyslu, že on tak nějak k těm nádražím docela tíhnul. Všimněte si, že ve žlutěcích bydlel, když teda to tak vemem, u nádraží. U, v tom hers. já už se teď nepamatuju, jak se ta Místo jmenuje boha Honem. No. no, vy víte kde. Jo, já to mám tady na tom papíru. Herleshausen. Takže tam taky bydlel u nádraží. Tak si říkám, jestli náhodou tam šoto to už asi ne, ale jestli třeba tam nějak jako profesně k tomu. On byl totiž taky, jak jste mohli zjistit, tak byl elektromontér, což by na té dráze mohl mít svoje uplatnění. Jo, Cuk Fírer je vlak vedoucí, nikoli strojvedoucí, takže vlak řídit neuměl. Vidíte, děkuji za upozornění, za upřesnění. Dá se v těch záznamech o odsunu Němců z varu najít, kde měli trvalé bydliště? My jsme bydleli v domě po odsunutých Němcích, tak by nás zajímalo, co se s nima stalo. No tak to, jestli, je to, jestli jsou to Karlovy vary, tak se připravte na to, že ono je to tam dost chaoticky. Jsou tam seznamy Němců z jednotlivých obcí, ale není tam, ty, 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 ty záznamy jsou dost oddělený. Takže jsou tam seznamy Němců v jednotlivých obcích, já jsem teda procházel jenom některý, který mě zajímali, ale zároveň potom teda jsou tam seznamy odsunovaných Němců a jsou dělaný podle transportů, podle sběrných středisek, a bohužel je to dělané podle vagónu. Takže můžete zkusit, pár hodin vám to zabere, ale troufám si tvrdit, že pokud to byl okres Karlovy Vary, takže máte velkou šanci, že zjistíte, kdo, kdo ve vašem domě dřív žil. Takže, takže respektive zjistíte, kdo žil ve vašem domě, co se s nima stalo, to bude asi tak jako horší. No. Tak Ladislav Smekal s tím datumem narození a jménem je to složité, mé příjmení je Smekal a už na úředních listech jsem viděl Smekal, Šmejkal, i policie České republiky mi popletla datum narození, udělel mě o deset let starším. I jo, to já si pamatuju, že to tady v tomhle tom e, nesu e, určitý rekord, e, promiňte, já, protože když jsme jeli na výměný pobyt e, v rámci gymnázia do Dán, kde jsme se měli tak nějak jako mezinárodně družit, což vyšlo, a učit se anglicky víc. Což asi taky vyšlo, tak mě změnili datum narození o tisíc let. Já jsem se narodil v roce 1977 a pak jsem si dělal srandu, proč já chodím to, proč se učím dějepis, když si to všechno pamatuju. Takže jo, je, samozřejmě jsou, jsou je, je možný poměrně dost toho a s paní Kolumbovou máme dva originály od oddacího listu protože já jsem se narodil v Brandýse nad Labem Staré Boleslavy a paní matrikářka tam nejdřív napsala jenom ten Brandýs nad Labem. Ono je to vlastně pravda, nemocnice byla v Brandýse, nikoli v Boleslavi, ale to město má oficiální název Brandýs nad Labem, pomlčka Stará Boleslav. Výborně se to vyplňuje do badatelských listů, protože nikdy nemají tak dlouhou kolonku, aby se to tam vyšlo celý. Tak, Zajímavé je, že do policejního protokolu uvádí už jako 19. letý, že se narodil 11.11.1915, když se narodil o den dříve. No, já si myslím, že to byl asi, že asi veselá kopa, že no, zároveň to z něj automaticky nedělá toho, toho, toho co vybrabčil ten poklad. Mohl tu šestici vidět ještě někdo další, že jo. Moh na to někdo přijít náhodou ale spíš teda bych, já bych teda viděl toho Kastla a Fandevatra jako tak jako, no takových 75%, jednomu z nich bych to jako přisoudil. A možná trošku víc tomu Kastlovi. I když tam je zase zajímavý to, že když tam přišel ten nizozemský úřad pro dohledávání majetku, nebo pro správu majetku, nebo jak se to jmenovalo, když tam přišli po druhý, respektive oni tam byli třikrát, jednou to nenašli, po druhý zjistilo, že mrzne a e, nedá se kopat a po třetí se znovu zjistili, že tam nic není, tak e, tam potkali americký spravodajský důstojník. Což je zajímavý v tom smyslu, že americký spravodajský důstojníci tam taky něco hledali. Tak bych řekl, že z té trojice, to mohl, moje nejoblíbenější varianta v tuto chvíli je, že z té trojice to někdo vytáh a ostatní dva, jeden to, jeden to řekl Uh, jeden to nahlásil uh, nizozemský vojenský misi uh, v Baden-Badenu, myslím, nebo někde tam, a druhý to nahlásil americkým okupačním úřadům a tak se nám tam pánové sešli, zatímco ten třetí to už mezi tím vytáh, anebo někdo poněkud mimo. Tak, uh, dále. Ha. Správa smazána. Aha. Docela zajímavé, že například v armádě nechtěli nějaké doklady, prostě si nahlásil datum narození a jméno, jaké si chtěl a nikoho to nezajímalo. No, ono, to řekněme, ten, ten moloch státní tehdy nebyl tak, tak velký, a když se podíváme o pár desítek, o pár desítek let dál, tak lidé běžně uváděli, že, nevěděli, že neví, kdy se narodili. Přestože se třeba vedli matriční záznamy už o nějakého toho koncilu. Teď, teď si nevzpomeru. Takže jako ten... Těch papírů kolem těch lidí dříve vznikalo méně a to propojení těch databází tehdy jako úplně nebyly. Tak. Ano, uh, Starling, kdo ví, jak to bylo s tím datem narození, při narození babičky se farář s, s, pradědou opily a do rodného listu napsali narození 32. no, tak to muselo být, to muselo být teda dobrý mešní, teda. No, uh, veselá kopa a, a, tak to se ksichtit na fotce, tak to chce talent no, no, no e, pozor, tam je vlastně ještě pořád jsem e, neupozornil nepřipomněl to, že když jsem tady o tom vysílal minule, tak jsme měli stále ještě onu americkou stopu, e, a která vlastně pořád ještě dává smysl e, kdy e, dá se říct, mám pocit, že 25. února 1990 ale dejte mi chvilku, já se na to budu muset podívat, zemřel v, ve Spojených státech Richard Castle. A byla by to taky docela zajímavá srandička, když by si teda a Richard Castle, Jo, teď, teď mi ještě, ještě, chvíli, ještě chvíli hledám to. Od jisté doby si radši beru, eh, radši si beru noťas tady na vysílání. A už se k tomu blížím. Ano, Richard Castle, Údajně narozený 11. listopadu 1915 v Medvillu eh, v Pensylvánii zemřel 25. února 1989 v Cambridge Springs Pensylvánie. Což by bylo docela zajímavé, že opět tam došlo ke změně jména v takovém případě na Richard, což taky mohl být vtípek pokud je to tak, a, a, samozřejmě dávalo by to smysl, že pokud něco takového naschromáždil a vytáh, tak by dávalo smysl, že s tím zdrhne někam, kde mu to nevemou, což teda Spojené státy byly tou dobou na toto úplně, úplně v pohodě, že se teda, že se teda změnil si lehce jméno Richard, cítíte tam ono anglické rich, což by nějak jako nepos, tak jako postihovalo takovou určitou, určitý smysl pro humor. Datum narození si nechal, teda to, to upravený a změnil si místo narození a v pohodě dožil ve Spojených státech. Bylo by to samozřejmě věc, která ještě by stála za další úvahu. Já samozřejmě Uvidím, až se tam dostanu, co se dozvím přímo v obci, jejíž jméno si ne a ne vybavit, Herleshausen, tak možná budu muset pátrat i v Americe. No. Samozřejmě záleží na tom, jestli mě tahle ta bohulibá, protože tohle musí být bohulibá činnost, dokáže uživit, což samozřejmě teďka nechci předjímat. Já teďka zkouším, zkouším, jestli se to dá. A pokud to se to dá, tak to samozřejmě budu pokračovat. Zkoušel jste po Cimrmanovsku i zápisy v třídních knihách? No, neskoušel, protože jsem si nemyslel, že bych tam našel nemyslel jsem si, že bych tam našel něco, co by mě nějak jako obohatilo, protože datum narození, místo narození snětek znám zajímala mě spíš ta jeho trestná činnost a skutečně můj, můj badatelský čuch nebo štěstí který občas sedne i na vola a tentokrát si to podařilo, tak mi dá se říct přisunul do cesty tuhletu tuhle tu historku. Skutečně já musím jako říct, že hledání v archivu, kde jsem hledal případné záznamy o různých prohřešcích, kde které skutečně mi pátrání bylo úspěšné, tak bylo jednou z těch chvil, kdy jsem neudržel seriózní badatelské dekorum a začal jsem se v tom archivu řechtat. Protože jako to, že někdo štípe děvčata na zadku v, v, takový okamžik, jako je půlnoční v kostele, kde tedy se sešli ctihodní věřící, tak to samozřejmě vyžaduje určitou náturu. No náčelníkovi. Říkáte, dejte mi chvilku, natahujete ruku doprava a v tu vteřinu mi naskočila dvojitá reklama. No vidíte, možná to, možná to, řekněme, může souviset, že to třeba monitoruje, co říkám, a vymyslelo si to, že uděláme to, že takto. No. V třídních knihách jsou zapsané i důdky a kázeňské přestupky. Zábavné, to by to být mohlo, jestli nějaký takový archiv existuje. No, to já zase úplně nevím, jestli hledat v rybářích, mimochodem místo, kde, kde on tedy se narodil, opět už neexistuje, jestli chodil do školy v rybářích, nebo jestli chodil do školy ve Žluticích, nebo jestli chodil protože kračín je skutečně malý, z někam do tisu u blatna. Já jsem tou dobou jsem se spíš soustředil na to, abych vůbec jako zjistil, kdo to byl, co to bylo za, co to bylo za existenci, jestli to skutečně, ne, skutečně byl on, jestli to byla postava z masa a kostí, jestli se mu podaří tenhle ten příběh nasadit na nějaký skutečný reálný údaje nějakého reálného člověka, což se teda povedlo, ale tou dobou já jsem šel hlavně po tom, takže uh, jsem se tak nějak jako na tyhle věci nesoustředil. Samozřejmě asi by se to jako dalo, jestli jsou zachovaný třídní knihy, já si nemyslím, že by byly zachovaný třídní knihy, myslím si, že můžou být zachovaný školní kroniky. Uh, ale mm, no, nepouštěl jsem se do toho takhle. Uh, tak, dobrý večer, úrdeň se dřív křtilo po narození, co jsem slyšela víc lidí, kteří se narodili v zimě a farář přišel později, tak se jako datum narození napsalo i datum křtu a bylo to třeba i o dva dny. Prosím, tady bych vám jenom mohl teda odkázat, podívat se, pod jakou zkratkou mám tu matriku, bla bla bla, protože ano... Tady. Všimněte si, je tam teda číslo narozeného a jsou tam dvě data: 10. a 14. listopad 1915. Ta první kolonka 10. se narodil a 14. byl pokřtěn. Takže jo, tyhle dvě data se vedly odděleně. Samozřejmě mohla se do matriky dostat nějaká chyba, ale každopádně e, není to e, tak, že by se to tak často zaměňovalo. Tak, e, dále. Co lokální denníky tisk noviny, prostě nějaká zmínka, kdo by mohl disponovat jeho jméno, například pokud dostal diplom, nebo tak nějak. No, to je teda, to, to je teda jako nadlouho skutečně něco takového hledat. To, no, uvidíme. Dotaz. Mají v tom Nizozemském muzeu zájem o vaše informace o těch vojácích, co ten poklad měli zakopat? Já jsem v kontaktu, nebo v kontaktu, a vlastně jsem v kontaktu s místní badatelkou přímo z Omerenu, a jsem v kontaktu, respektive vyměňovali jsme si nějakou korespondenci s jedním nizozemským historikem, který se, tom, který se tímto obdobím zabývá. A já ještě teďka počkám, jestli se podaří najít toho nebo stotožnit toho Fundy a rozhodně to do toho Omerenu pošlu. Samozřejmě s tím, že bych se tam rád zastavil a natočil si nějaký interview a nějaký zasypaný jámy, když už mi teda neřekli, kdy budou kopat oficiálně sakra pes. Tak technik, tady myslím, že už jsem to viděl, ale ne, nepřečet. Jaroslav Čvančarové z Provodej 223 prohlásil, že na jaře 1990 odvezla BND z Medníku archiv SS za asistence Československé lidové armády. Omnipol byl na Medníku v roce 1989, co by na to zase rok 1946. Jejda, zpravodaj, ještě já teď budu hledat z Loňska. Ale Jaroslav Čvančara mývá docela zajímavé informace. A tak jsem zvědavej. Doufám, že i hradištka. Je online, jinak bych musel do hradištka. Což je úplně jiným směrem než omeren. Tak teda nevím. A, tak já si to zapíšu. A doufám, abych si to měl uh, zapsat. Já uh, bych si to měl zapsat radši do počítače, protože tady to tady nechám. Já si to napíšu na, do počítače radši. Jsem teda zvědavý, co. Je pravda, že jako mám tam takový trošičku, ještě to hradištko všechno nemám úplně stoprocentně zmapovaný. Tak jsem teda, jsem teda zvědav. To by bylo samozřejmě zase doplnění do příběhu. Já, kde kdybych měl čekat, na, no, bych asi nevydal vůbec žádnou knížku. Vždycky je pořád něco. Pořád se v tom dá šťourat. Tak. Jiří Vank. Každopádně toto je zatím nejčeský příběh, která možná kromě vojna pecha, co utekl přes železnou oponu jeřábem a po cestě třikrát havoroval autobus, nákladák a ještě co si měl prostě pech. No, on měl sice pech, ale měl kliku, ne. On naboural auto jeřáb, jeden autobus, druhý autobus a auto je Takže vlastně boural čtyřikrát, dá se říct. Jednou to obrátil ze silnice do, do Rokle, což ho zachránilo, po druhý uvíznul, poslal autobus do Škarpy, po třetí poslal autobus do Škarpy, a sakra, tady teďka něco, vypadávají tady nějaký framey, tak doufám, že máte zvuk a pak nakonec havaroval na hranici. No, eh, tak eh, 157 frameů a nějaký už tady byly, nějakých 53 bylo, to jsou nějaký dvě vteřiny, ale mně se to teda, eh, měl jsem to seklý tady na vodkuku víc, no tak doufujeme, že to eh, Uh, ne to. Uh, co na té první kartě bylo za kolonku vypsáno velkým uh, písmem Beroun? Já myslím, že to uh, byla... Že to, bylo, že to bylo to odvodní velitelství. Ale to se zase můžeme podívat. Když to zase tady se podívám, tak to budu muset hledat. Karnovy, Vary, VHA, Bratislava, jo. Mělo by to být tohleto. Jo, takže tam si to můžete přečíst, je to, je to, velitelství. No, to jsou ty berounský kasárna, jestli to kdo zná Beroun, ten ví, ty zmizely v, poslední, v posledním desetiletí, řekněme, z větší části. Já si vlastně ještě, dá se říct, pamatuju rybáře, Fischern, ano, jsou to rybáře. Každopádně i ta jeho Adelheid nějakou dobu bydlela v Karlových Varech v Lange 36, dlouhá třída, dlouhá ulice v Karlových Varech v Rybářích dokonce je, ale zase nemá číslo 36. No, Každopádně je to takové, je to takové zajímavé. Náčelníku, kde jste našel finální informace v archivu nebo v archivech? Jaký byl váš postup? Co vedlo kam? No, já jsem se to tady snažil dát dohromady chronologicky. Já jsem začal v těch vojenských archivech, kde jsem se postupně prokousal až na to Slovensko, protože my jsme v rámci Československa měli rozdělený jednotlivý ročníky a právě odvodový ročník 1915 připadl slovenskému archivu a už se to po rozdělení státu se to nějak nerozdělovalo podle místa, takže První materiál, který by ukázal skutečnou totožnost jeho, tak byl právě, právě tenhle ten kmenový list, který je ve vojenském historickém archivu v Bratislavě. Ten právě dal tu jasnou stopu, protože do té doby se měl hypotézu, že má změněný jméno a že má změněný datum narození, ale že je ze Žluticka. To se strašně potom blbě hledá, když nemáte čeho se chytit. Tady to bylo, bylo, bylo čeho se chytit v okamžiku, kdy jsme měli datum narození a místo narození, tak už šlo jít do těch matrik. Jakmile jsme tyhle ty věci znali, tak se dalo taky zeptat v tom Bundesarchivu ten, u ten Van je problém, že žádný papír v tom nizozemském archivu v Hágu jeho datum narození neuvádí. Doufejme, doufejme, že se dochovala přesně stejná vojenská karta eh, Kastla, Zondra i Fande Tak. Ah. Lehký zásek obrazu, jinak vše OK. No, tak to jsem rád, to mě těší. Uh super, v úterý se moc těším na setkání. A je, já vás nezval ještě dneska. Je, já jsem teda špatný youtuber, streamer a já nevím, co všechno. Prosím pěkně, ano, blíží se, blíží se první setkání z nové lokace Večer s badateli a když se podíváte na facebookovou stránku badatelů, tak už je tam, a je to tuším 20. února, tak tam najdete i další setkání a tentokrát to bude Martin Lavaj, který se do vašeho povědomí zapsal tou už tou dětlovovou expedicí, a, nebo mohl se zapsat, o které napsal knížku. Zároveň je to jeden z hledajících měsíční šachty na Slovensku. My jsme tam společně krásně vymrzli v Nízkých Tatrách. Já jsem tam promáčel kameru, výborný. A tentokrát má ještě zajímavější téma, který je ještě zajímavější, než jak zní, protože černé zrcadlo, to je přesně ten, to je přesně ta jedna ze zásadních pomůcek středověkých alchymistů a připisovány jsou mu dost zajímavé účinky. Pokud bylo, pokud bylo z uranu, z uranové rudy, tak skutečně mohlo mít některé z těch účinků a uvidíme. No, tak, skromná otázka: kde jsou ročníky 19. německá národnost, profesionální vojáci? Ha, vy si myslíte, máte mě zase čtělejšího, než jsem. Začal bych vojenským historickým archivem v Praze, tam vás případně nasměrujou, protože je to. No, není to tak, je, v tom daleko větší chaos, než by se takhle zvenčí mohlo zdát a taky proto něco najít není tak jednoduchý. Takže když už se něco takového, když už se tady něco takového objeví, takovýhle příběh, tak to nějakou dobu trvá, vidíte. Já se v tom s přestávkama rejpu už, už rok, dá se říct. No, tak dámy a pánové, Těším se. Já jsem řekl, že má být pan Lavaj. Ne, Martin Lavaj je toho 20. února. Pozítří je samozřejmě Vláďa Šiška, projekt Záře. Mimochodem na poslední, na poslední, video, který jste tady mohli od čtvrtka shlédnout, mi přišlo několik zajímavých reakcí. Dokonce dva svědci, jeden z nich už mi dokázal napsat poměrně podrobné svědectví, které staví úplně na hlavu to, co o tom říkala slovenská armáda, respektive ministerstvo obrany, což samozřejmě dává Dává smysl. No, zase jsem se dozvěděl, že tady, no, že, že, nemám rád Slovensko a tak, teda kromě toho. No, takže, dámy a pánové, 9 hodin, hodinka, mě teda tentokrát docela utekla, protože jsem teda těch 24 slajdů jsem se pokusil nějak v Vměstnat do té půl hodiny, skoro se mi to povedlo. Takže s kým se uvidím zítra či 20. února, na, na ty se těším, no a s vámi ostatními věřím, že zase tady. Dámy a pánové, mějte se pěkně, doufám, že ta hodinka se mnou pro vás byla podnětná a, a že tedy jsem hrdý na to, že jsem vás skoro. 1300 tady v živém vysílání vytrhl od rozhodně určitě kvalitního programu, které nám, kterými nás zásobují velké televizní stanice. Takže dobrou noc, mějte se pěkně, nebuďme píce a těším se příště.